Tak dneska v tom hodnocení toho utkání jsem takový rozpoložený, protože jsme měli velice dobrý začátek. V prvních 15 minutách jsme si vypracovali 2 jasné brankové příležitosti, další 3 situace tam byly, že z toho mohl taky padnout gól, mohli jsme klidně víc 2-0 a pak jsme trošku soupeře dostali do hry a bohužel zase 3 minuty před koncem prvního poločasu se dostali k jedné takové pološanci, kdy jsme špatně odhadli míč do vápna a dostali se do vedení 1-0. Druhý poločas, hnedka v první minutě střela, vlastně v druhém poločase snad jediná střela od soupeře na bránu, tečovaná 2-0 a ten zápas se začal vyvíjet tak, jak jsme byli zvyklí v domácím prostředí, to znamená, že jsme prohrávali. Tady bych chtěl to mužstvo pochválit za takový morál, kde jsme dokázali ten zápas ještě vlastně skoro zvrátit a podařilo se nám vyrovnat na 2-2, i když ta hra někdy prostě byla nekoukatelná, prostě i na těžkém terénu jsme si někdy zbytečně komplikovaně přihrávali, bojíme se zrychlit dopředu, řekl bych, že obránci jenom brání místo, aby prostě byli trošku konstruktivní a tohleto nám prostě pořád v té domácí hře chybí, aby jsme nějakým způsobem toho soupeře začali přehrávat. Takže pozitivum je, že jsme ten stav srovnali na 2, dneska asi pro nás dobrý bod a teďka nás čekají 3 takový přijatelní soupeři, tak věřím, že určitě uhrajeme nějaký aspoň 2 výhry.